Poprvé od května 2012 ztratili Draci 4 extraligové zápasy za sebou. V Třebíči domácím pálkařům chutnal Gabriel Moreau. Nuclears jej 10 body ve druhé směně vyhnali z kopce a nakonec zvítězili vysoko 13-2. Zpět na vítěznou vlnu vrátil úřadující mistry až Juan Jaime. Hrdina loňské sezony odházel v prvním letošním startu 6 směn. V útoku pak k těsné výhře 6-5 přispěl 2 staženými body další navrátilec do dračí sestavy, Přemek Chroust. I druhé utkání ve Vajdy aréně rozhodl jediný doběh. Na 2 auty v 8. směně nejprve Jakub Hajtmar ukradl druhou metu. A z ní jej pak na domácí stáhnul svým 3. bodem v zápase Baker Mendoza. Draci zvítězili 4-3 a po úvodním debaklu zapsali úspěšnou sérii. Jakub Kubica z prvního nadhozu odpálil ve druhém inningu Grandslam home run a dostal tím Eros proti Technice do vedení 4-2. Získaný náskok už domácí nepustili a slavili úvodní výhru 6-4. Bratři Kozlové zařídili vše podstatné ve druhém utkání série. Starší Matyáš už v první směně dublem stáhnul 2 doběhy. Celkem si v utkání připsal 3 hity a 4 RBI. Mladší Jan pak 7 směn dominoval na kopci. Technice povolil jediný doběh a dovedl Erous k výhře 10-2. Technika si z Erous parku odvezla alespoň jedno vítězství. Hned v první směně sobotní odvety odpálil svůj první home run v červenobílém dresu Ondřej Šebela a jeho Moravané odskočili do vedení 6-0. Za plot poté pálili i Pítr Saldáňa a Matěj Menčík a Technika si připsala druhou výhru v letošní sezóně. Velký obrat se povedl hráčům Eagles na hluboké. 7 směn je držel Takamune Ichige. Na střídajícího Aleka Lemona se jim 5 doběhy v 8. směně povedlo srovnat. V extra inningu už skórovali pouze hosté. Michal Antoň stáhl 2 body a přispěl k výhře 8-5. Časté chyby v obraně obou týmů provázely druhý duel. Oba celky zapsali 5 erorů. Domácí z nich ale dokázali lépe vybruslit. Matěj Vlach odpálil 4 hity, včetně tohoto home runu, a při výhře 12-5 stáhl 5 bodů. Napínavý poslední duel série rozhodl v 9. inningu Volkov sacrifice fly Kamdena Vasqueze. Sokoly zdolali Eagles 8-7 a jako první tým v sezóně je v sérii dokázali přetlačit. Hroši s Tempem si spravedlivě rozdělili po jedné výhře v sobotním doubleheaderu. Souboj reprezentačních nadhazovačů Ercoliho s Minaříkem vyzněl jednoznačně pro oporu pražského Tempa. Martin Červenka při výhře 12-1 stáhl 5 bodů a připsal si 6. letošní home run. V druhém duelu Tempo v 8. směně téměř smazalo ztrátu, dotáhlo se na rozdíl jediného bodu. Ale Hroši v 9. přidali pojistku v podobě 3 doběhů. Jan Pospíšil byl na pálce 100%, z 5 hity stáhnul 4 body a Brňané zvítězili 11-7. Utkání plné zvratů se odehrálo ve 3. zápase. V 9. směně Tempo prohrávalo 4-6 a čelilo closerovi Johnu Hasimu. Sérii hitů a chyb domácí defenzivy ale dokázalo obsadit mety. Marek Minařík následně odpálil 3-bodový home run a Pražané šli do dohrávky s vedením 8-6. Jenže Hroši utkání nezabalili. Jejich closer Duren zahrál jediný out a střídal jej právě Minařík. Rozjetí domácí se prosadili i proti reprezentačnímu nadhazovači. David Fiala dalekým Volkov odpalem dostal na domácí metu Jensena a Kalandru a rozpoutal Hroši oslavy. Do čela extraligové tabulky se 2 výhrami probili brněnští Hroši. Eagles si drží bezpečný náskok na 2. příčce. O další místa zajišťující top 6 se svede ještě velký boj. Kritická je situace pro poslední Techniku, která zatím nazbírala pouhé 2 výhry.